Ahoj, já jsem Xtro, vítám vás u další recenze nových německých těžkých tanků, který se objeví v peči 5.5. Již jsem vydal recenzi na VK7201K, na Moischena, no a zbývá teda osmička, nejnižší týr VK101P z dílny pana Ferdinanda Porscheho, to značí to péčko v názvu. Tak, je to první stroj, který se vlastně rozděluje z Tigra P, který rozděluje ty německé heviny na VKčka a ty Mauze. Pokud chcete tento stroj mít hnedka v den peče, tak si na Tigrovi P připravte 78 400 zkušeností, to by měla být cena právě tohoto stroje. A řeknu vám, co jsem tenhle stroj hrál, tak je to docela brutální mašina. Dovolte mi hnedka vám říct proč. Špatná ikonka. Začneme teda hnedka dělem. Vlastně tady máte tady stokové dělo, což je vlastně to, ta 105, co má třeba Koenigstiger, to znamená 310 alfa, 200 pene, takovýhle blbosti. Já tím se nebudeme moc zaobírat, protože to buď nějak přeexpíte, nebo to skipnete za fíčka. A nám jde o výkonnost toho topového děla. Tady to topové dělo je to 128 mm, což je na osmičkový hevině docela typický, ale je to tak. Dělo se jmenuje L50A a je to opravdu zajímavý dělíčko. Rychlost střelby je 4,14 ran za minutu, to znamená, že čas nabíjení, teď nevím přesně jaké je, ale stroj má 1904 poškození za minutu, což není rozhodně moc, nabíjí nějakých 14,6, něco takového. 14,6 myslím, je reload. Stroj nabíjí dlouho, ale musím brát v potaz, že má velkou alfu na osmičku a má brutální pancíř, o kterém se pak ještě pobavíme. Celkově to dělo není vůbec špatný. 220 AP pene, 260 APCR pene, 65 HE pene s proměnnýma damagema, 460 na APčku, 390 na goldu a 600 na Hčku. Velmi krásná přesnost 0,385 metrů na 100 metrů, to znamená, že když doměříte, dělo opravdu trefuje. A čas zaměření není vůbec dlouhý, 3,8 sekundy, stroj zaměřuje velmi, velmi rychle, až mě to překvapilo. K tomu má to dělo ještě 8 stupňů sklopení děla, to znamená, že můžete sklopit na spoustu pozicích, nebude vám dělat problém žádný blbej kopeček, žádný blbej vrak auta, na který najedete. Prostě těch 8 stupňů deprese je fakt hodně slušných a tomu stroji i přes jeho docela plečkoidnost to dodává docela slušnou flexibilitu. Koukneme, stroj má 1470 HPček, což si myslím, že je dost málo na to, co to je za tank. Já mám pocit, že tato hodnota bude ještě změněna předtím, než to přijde na live server, že mi dají třeba aspoň tak 15, 50, 16 životů by bylo podle mě úplně ideální. Koukneme na ten pancíř, což je bez pochyby nejzajímavější věc na tomto stroji. Začneme pancířem korby, podvozku. Máme tady 200 mm zepředu, 130 na boku, 120 zezadu. Na věži máme 230 zepředu, 160 z boku, 140 zezadu. Tak, pokud proti tomuto stroji stojíme čelně, tak je jako jsme osmička a máme 240 na věži, jenom opravdu málo osmiček nás probije. Jediný weak spot zepředu na podvozku je v podstatě vana. Vana je docela velký weak spot. Velký weak spot, myslím, že i jako rozměrově velký, ale ten pancíř tam je slabý. Sedmičkový metka vás tam probou goldama. Jinak disclaimer, jakmile potkáte jakýkoliv sedmičkový metko a nebude to panter, který má velkou base pene, APčkem vás vůbec nikam ze předu neprobije a spoustu vás ani standardní municí nikam z boku neprobije, pokud se budete jenom trošku uhlovat. Takže to je docela brutální věc na tomto stroji. Takže vlastně ze předu na podvozku je teda weak spot. Právě tato část. Na věži tady máme několik weak spotů, ale záleží na vaší penetraci. Jestli máte přes 240 mm, že například Isuna nebo něco takového, probijete ten stroj někam do těchto míst. Takhle jak jsou ty tečky, což jsou
mají být nejspíš jakoby neprobitý kulometní střely, tak takhle do těchto míst vedle mantletu jde stroj probít. Potřebuje to takových 250-260 mm penetrace, takže se bavíme o goldové munici na 8. píru. A to ještě ne zdaleko u všech tanků. Potom vidíme, že tady pod tou věží je rovná ploška, takže můžete střílet v podstatě sem takhle dolů do tohoto půlměsíce. Opět potřebujete kolem 240-250 mm, aby to spolehlivě prošlo, takže na to určitě pozor. No a pak tady je ta velká kopule. Takže ta velká koupule má zepředu 180 mm, takže musíte goldit, abyste ten stroj probili, co se týče sedmiček. A pokud bude ten stroj trošku na větší vzdálenost, nebo se bude nějak mrcasit, nebo bude tu věžičku krýt tím, že zvedne dělo, tak je docela velká pravděpodobnost, že to dělo schová a nebude moc být střílen právě do tohoto weak spotu. Další weak spot, který záleží, jak rychle se ho lidi naučí, tak je ta střecha. Vidíte, že ta střecha je tak jako divně tvarovaná. A když stojíte proti tomu tanku, tak jde ten tank probíjet sem do tohohle plátu. Když se na to koukneme ze zhora, tak do tohohle trojúhelníku. Tenhle ten trojúhelník, když stojíte proti tomu tanku, jste třeba trošku výš, tak tadyhle ten trojúhelníček jde trefit a jde vcelku snadno penetrovat. Vtipný je, že přímo tadyhle v této oblasti je munice, takže pokud toto trefíte a penetrujete, máte docela velkou pravděpodobnost dát munici. Naopak tenhle ten sranec má taky 180 mm pancíře, takže probít toto není vůbec nic lehkýho. Ty boky, síla těch boků a celkově design toho stroje, jak například i ta devítka, tak přímo vybízí k tomu, že ten stroj musí být používaný hlavně na sidescrapování. To znamená schovat vanu, naúhlovat věž, nějak, abyste nekoukali jako kolmo na nepřítele dělem, ale abyste dělo otočili prostě jinam a uhlovali tenhle plát i ten boční plát, uhlovali boky, a pokud to budete dělat dobře, tak pokud budete na topu a budete mezi sedmičkama a osmičkama, budete král, budete takřka nezničitelný. Pokud budete v devítkách a budete to dělat dobře, devítkám zatopíte, ale už nebudete tak nezničitelný a hlavně nebudete ani takový damage dealer proti těm devítkám, ale představa, že budete jediná osmička, budete třeba na Himmelsdorfu a prostě pojedete, budete klikat, dáte každých 14 sekund za 460, nebo jim kometům, který jako APčka vás budou cinkat do čistého boku. To je docela hezká představa. Vozidlo disponuje 20 km za hodinu, výkon motoru 14,4 koní s velkým palivem a akcelerátorem motoru, váží 120 tun, takže se s ním krásně ramuje, stejně jako s Mausem, s VKKčkem, s VKBčkem, s Moischenem, prostě se všema těma tankama, který mají silný přední plát a nebo celkově silný pancíř na předku a jsou těžký, takže když vydělíme poměr, nebo když vydělíme výkon motoru hmotností, získáme poměr koní na tunu a ta hodnota je někde kolem 12. Takže tak. Maximálně rychlost 20 km za hodinu jsem říkal. Stroj se na to, co to je za kolos, tak se poměrně dost rychle otáčí. 30 stupňů nebo 30,5 stupně korba je dost rychlá, 21,5 stupně věž je taky dost rychlá. Pokud si na vás nenajede přímo dragon, špic, drákula, tak normální třeba T-43 komet, ty si vás prostě neútočí, protože vy díky tomu, že máte docela rychlý podvozek, tak se stíháte točit s nima, což je docela vtipný. Takže tento stroj nebude marnej, ani když třeba bude souboj s nějakým metkem, protože to metko nebude mít vůbec žádnou 100% jistotu, že vás outplayne. Co se vybavení týče, zvolil jsem nabiják, abych trošku zlepšil ten dost dlouhý reload time. Obranný systém, protože sem do vany dostává řidič, sem do kopule dostává velitel, sem dostává střelec, takže se snažím ochránit moji posádku co nejvíc to jde. Stroj má 250 základní dohled, což je velmi pěkný, proto jsem zvolil vylepšenou optiku, abych se dostal ke 280 metrům, což je na takovouhle hevinu fakt jako hodně zajímavý.
Pak mám tady vylepšený pohon děla, abych trošku zlepšil ten aim time. Mám tady i vertikální stabilizátor. Ten vertikální stabilizátor by se dal teoreticky vyměnit za vyvážené dělo, aby přesnost byla 0,3477 na 100 metrů, ale já si myslím, že ten rychlejší aim time je důležitější. Pak samozřejmě vylepšený pancíř, jo. Tak to sice, když tam dám větší HPčka, může to mít 1560, ale 90 HPček je nic proti tomu, co udělají 4% na hodnotách 240 mm. Bavím se o předku věži, takže to je hodně zajímavý. Akcelerátor motoru, to už jsem zmiňoval, nástroje, abych o třetinku rychleji opravoval moduly, a pak systém doručení doplňků, abych trošku zrychlil cooldown spotřebáků, který vozím klasicky dvoje opravy a adrenalin. Zásoby, zvolil jsem stejný jako u VKKčka Moisena, to znamená vylepšený palivo, abych byl pohyblivější, velkou čokoládu, abych byl bojově výkonnější, a pak ochranou sadu, aby jsem ochránil hlavně tu posádku. Tak, stroj disponuje 50 kousky munice, rozhodl jsem se pro AMO setup 25, 15, 10, máte dost munice, nehrozí, že byste to vystříleli, myslím, nevím, jestli vůbec jde vystřílet, podle mě ani nejde vystřílet všechna munice za bitvu, kdybyste stříleli furt, takže 25 APček. Jinak tady je zajímavý, že prémiová munice jsou APCRka, ale tady se nám ukazují jakoby goldový APčka, takže nevím, jestli to Wargaming předělá, nevím, jestli to je chyba, nebo to je účel. Každopádně 25 APček, 15 goldů, 10 Hček, protože dávat třeba špicům za 700, to je hodně příjemný. Tak, jelikož jsme na test serveru, do queue, do bitvy bych se nedostal, tak jsme s jedním hráčem založili výcvikovku, kde jsme vzali tyto dva tanky proti sobě a na Faustu jsme zkoušeli, jak se navzájem probijou. Takže replay z téhle výcvikovky vám teďka pustím a rovnou se o tom pancíři taky trošku pobavíme, jak kam ten tank střílet, když stojíte proti němu. Tak vidíte, že jsem na tu 20 zrychlil velmi rychle. Ovšem přes tu 20 se nějak jako nemůžu dostat, ale kdyby takovýhle kolos jezdil třeba 35 a 30, bylo by to moc nevybalancované. Tak tady vidíte krásných 8 stupňů deprese, který tenhle stroj má. Je to hodně zajímavý, že takovýhle tanky, i ten Moisken má 8 stupňů deprese, že má možnost být takhle flexibilní v různých kopcovitých terénech, kde ten pancíř bude využitelný naprosto úžasně. To z kopce z toho možná vytáhnu i 22, ale to bylo jenom na okamžik. No, nabíjím teda 14,5 s tím setupem, který jsem vám ukazoval, no a tady už vidíme proti sobě VKPčko. Takže začnu nejdříve střílet APčkama, který mají 220 mm penetrace. To jsem nevím, asi jsem to zmiňoval, 220 na APčku, 260 na goldu. Zkoušel jsem prostor vedle děla, tam to neprošlo APčkem. Teďka jsem říkal Pokorfanovi, což je tady ten spoluhráč, ať zkusí naúhlovat věž, aby jsme zjistili, jak moc může tu věž přeúhlovat, aby se ty tanky navzájem neprobily. Takže tadyhle fana naúhloval věž, já jsem cinknul, to samý zkusí na druhou stranu. Tohle vypadá, že by to mohlo projít, ale neprojde to, je tam velký úhel. Fakt tyhle ty tanky, já si nedokážu představit, co proti tomu bude dělat třeba stokový komet, který vás neprobije, který vás stěží probije i goldem do čistého boku, to bude fakt zajímavý. Zkoušel jsem kopuly na 80 metrů, nepenetrovalo to, takže to byl nejspíš nízký penerol, ale vidíte, že ta kopule je malinko zbarvená do růžova. To znamená, že to není 100% penetrace, takže ta kopule je fakt hodně silná. Pokrfala mě teďka páral, myslím, mě teďka probudil tý kopule, a tadyhle je právě ten trojuhelníček, o kterém jsem mluvil. Tady je ten právě ten trojuhelníček, o kterém jsem mluvil, a vidíte, že on si opravil munici, to znamená, že jsem mu tam trefil munici. Teďka budu střílet vanu, vana je fakt weak spot, vidíte, že nemá ani co mu střílet, že to je fakt veliký. A velmi snadno penetrovatelný. Já zkusím teďka goldem trefit prostor vedle mantletu, což nebyl vůbec problém nějakým způsobem probít. Upřímně doufám, že tomu stroji ještě přejí nějaký HPčka na těch 1600. Jinak je vtipný, že ten stroj jede dopředu 20 a couvá 15. Vidíte, jak rychle couvám? Takže nebude vůbec problém odcouvat z nějaký svízelný situace. Tadyhle budu zkoušet damage nebo dávat damage do nauhlovan vany, což se mi povedlo.
No a tadyhle jenom, teďka si ještě trochu zastřílí pokrfana, protože už je na ránu, tak ať taky zkusí ještě nějak, jak se dá tento stroj probít. Vidíte, že se otáčí fakt docela rychle. No a já se pokusím ten stroj probít do boku s tím, že teďka jenom jsme se nějak domluvili na Discordu, kdo nějak první vystřelí a tohle to už, pokud se nepletu, tak už bylo přiúhlované a goldem tento úhel probil úplně bez problému. Takže nesmíte se tím podvozkem úplně nějak extrémně přiúhlovat a při správném uhlování to bude fakt OP. Tak jo, takže já doufám, že vám tato recenze přinesla něco novýho. Jsem rád, že jsem vám mohl přinést takhle rychle recenze na vlastně nově příchozí tanky, který mají přijít v patchi 5.5, což znamená někdy tak typuju, není to potvrzen, ani nemám žádné informace, ale typu tak půlku listopadu, něco takového. A mohli bychom tyhle tanky vidět právě i v našich tech trees. Tak jo, takže já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, budu moc rád, když ohodnotíte lajkem, taky budu moc rád, když budete sdílet toto video, aby tyto novinky vidělo co nejvíce hráčů. Taky můžete odebírat můj kanál, kliknutím na tlačítko odebírat, aby vám neunikla další například takhle zajímavá videa z mé tvorby, který neuvidíte nikde na českém Blitz YouTube a kolikrát ani na anglicky mluvícím nebo třeba až po mně, takže fakt si dávám záležet na to, aby novinky se k vám dostávaly co nejdříve. Takže to je asi ode mě všechno dneska. Já vám moc krát děkuju za shlédnutí tohoto videa. Pokud jste neudělali, tak určitě ještě shlédněte recenzi na můj skena a na VK 701K. Ty tanky jsou velmi dobrý a stojí za to, abyste si poslechli můj názor na ně a zjistili, zda se vyplatí expit nebo ne. Tak jo, já jsem Xero, moc krát vám děkuju za sledování tohoto videa. Mějte se moc hezky a ahoj.